nebylo to poprvé. Někdo prodal, že přeslipte kámošovi Pepovi a dělal tam pěkné výzad svízele Evanická. Rodina je na hromadě, vědovala Anička. Na četníke zavolale, zahájile pátračko. Řík ale ztratil stopnost, pepřano zněla stračko. Musel to bez lodi, profík mazané, každé z naše dědiny je na něho naštvané. Založíme domobrano, to je slibke nedáme, jenom ať všechno si přejdeme, ož si ho podáme. Je to zprava, druhou zleva, chce ti rovnou doma jet a pak přímo na četníka odvedem ho zalíme. Bylo asi kolem páté, než ho chetla Jaruna, jak se plasí za zahradou, kousek vedle kravina. Jaruna je tvrdá baba, to on ale nečekal, než ho viděl její šestké, ze strachu se pokakal. Prosel se, čil, omlouval se, pořádně něco slepoval, až do smrti trpět bude za to, co tenkrát oddělal. Když to byl zloděj, profík mazané, to obrané na dědině je pěkně odprané. Obecní úřad dělají spoluobčanům za pomoc se dopadení nebe.